Ahoj, já vás všechny vítám u dnešního videa a dnešní video bude malinko speciální, protože já budu dělat first impression na produkt, který vám za chviličku ukážu a chtěla bych to udělat takovým vlogovacím stylem, protože budu testovat nový lip kit od Kylie Cosmetics a chtěla bych vás právě vzít sebou, províst vás celým dnem a potom večer zhodnotit, jakým způsobem ta rtěnka tady držela, jaký jsem z toho měla pocit a všechny teda tyhle ty dojmy. Jinak já tady mám dva tyhle Kylie lip kity a za oba dva vděčím Andrejce, našla jsem je v PO Boxu, takže ještě jednou strašně moc děkuju. Chtěla jsem vám říct, že jste fakt jako úžasný, že mi posíláte krásný dopisy, zprávy a tak, ale chtěla jsem vám říct, abyste mi nic neposílali, abyste mi neposílali žádný dárečky, protože fakt jako neutrácejte se za mě vůbec jako peníze, ale strašně moc vám děkuju a mám z tohohle toho opravdu velkou radost, protože si myslím, že to je zajímavá věc, ke který se opravdu člověk v České republice hned tak nedostane. Takže moc děkuju, fakt mě to potěšilo, ale nedělejte si prostě se mnou škodu. Tak, co jsem chtěla tady o těch lip kitech říct, můžete je koupit na oficiálních stránkách, já vám dám dolů odkaz, kde bude tady i ta cena. Andrejka mi poslala odstín, který se jmenuje Mary Jo Kay. A to je tady barvička, která je červená a on ten lip kit vlastně přijde tady jednak v takovýhle krabičce, jak jsem ukazovala, a je tam tady ta matná tekutá rtěnka a plus je k tomu odpovídající tuška na rty. Tahle ta červená má naprosto úžasný odstín, který je poměrně unikátní a mně se na tom líbí to, že ona je na jednu stranu tak jako tlumená a myslím si, že bude slušet úplně všem. Mimochodem tyhle rtěnky nádherně voní, připomíná mi to něco sladkého, nějakou jako vanilku možná nebo něco takového. Fakt voní úžasně. A já ještě teda vám svočnu tady tu tušku, která je taky krásně pigmentovaná. Opravdu takhle na první čárnutí, já už jsem to zkoušela na ruce, vydrželo mi to celý den a to jsem si fakt hodně měla ruce, jak tady teďko představujem. I jsem si je mazala krémem a celý den to prostě drželo, vůbec se to nehlo, ještě jsem měla večer problém to odlíčit. Takže jsem na to zvědavá, jakým způsobem to tady bude držet na rtech. No a potom tady mám odstín, který se jmenuje Candy Kay a to je nude barvička a tahle ta nude barva je podle mě fakt hezká. Těch nude odstínů víte, že dneska je hodně. Já bych si ji dneska i chtěla dát, protože jak mám tady ten náhrdelník výrazný a to, tak si myslím, že by mi ta červená se tentokrát nehodila, takže budu testovat tuhletu nude. No ale tento nude odstín je právě pěkný v tom, že má docela hodně tý růžový, protože hodně třeba nude rtěnek na mě si myslím, že je takových dost jako dohněda, třeba i do oranžova neslušej mi. A myslím si, ještě jsem to teda neskoušela na rtech, ale myslím si, že tahle barva mi slušet bude. Je k tomu zase odpovídající tedy tuška, kterou si taky takhle čárnu, všechno vám ukážu v přiblíženém záběru. Nicméně ta pigmentace, vůně i ta konzistence podle zkoušení na roku se mi zdá super. No a já jdu na to nanášení. Já teda před každou tekutou rtěnkou dávám trošičku balzám, protože většinou ty tekuté rtěnky vysušou. Toto je pomáda na rty Bioné, tedy s kanabisem. Takže já ji takhle trošičku natřu. Malinko takhle ty dám k sobě, masíruju do těch rtů, taky z toho důvodu, abych neměla žádný šupinky na rtech, aby ty rty byly opravdu hladký, protože tekutá rtěnka matná vám dokáže zvýraznit úplně každou nedokonalost na rtech, takže pokud máte rty, který prostě potřebují peeling, tak si ho určitě předtím proveďte. Tak, osušíme do kapecníčku, aby nám to hezky drželo. A jdu na to. Takže beru si tušku, která se jmenuje tady Candy Kay a jdu vykreslovat. Tuška se mi zdá úplná klasika a musím říct, že se mi na těch rtech zdá docela jakoby tvrdá. Že jako se mi s ní nepracuje úplně jako extrémně dobře. Hodně mi připomíná tušky Flormar. Nevím, jestli třeba čím to je, ale fakt jako není úplně nejměkčí. Já mám radši takový ty měkčí, krémovější tušky, ale zase možná bude o to líp držet. No a jdeme na tu tekutou rtěnku. Já se na to strašně těším, protože ještě jsem ji na rtech fakt neměla, jenom jsem to zkoušela na ruku. Aha, takže pigmentace se mi zdá super. Vidíte, že jedno čárnutí, ta vůně je božská, ta je fakt nádherná. To je krásná. Trošičku mi to připomíná to vůní, abych řekla pravdu, rtěnky Milány.
Já to mám teda hodně ráda, ale kdo třeba nemáte rádi parfémaci u kosmetiky a ta sladká vůně vám jako vadí, tak voní to celkem jako dost na ten první počuch, takže s tím počítejte. Jinak aplikace jde naprosto hladce, tartěnka je krásně pigmentovaná, opravdu jako žádný problém, žádný fleky, nic takovýho. To je naprosto tedy nádherná. To musím říct, že si myslím, že mi jako sedí a že i tady k tomu looku vypadá moc hezky. A co se týče toho pocitu, když to zasychá, tak se mi zdá, jako by to malilinko jako stahovalo, jak to zasychá. Vidíte, že za chviličku to schne do matního finiše. Co se týče pocitu na rtech po zaschnutí, tak to vůbec jako nelepí, není to nepříjemný. Malinko se mi zdá, že se to jako zdrcává do těch vrásek, protože já mám docela rty, protože mám hodně velkou jako mimiku kolem rtů, tak docela mám jako na rtech vrásky. Takže tam se mi zdá trošku, jako že se to zdrcává, že jsem asi mluvila hodně ještě než to zaschlo, jo, tak to bude možná tím. No a co se týče obtiskávání, tak vůbec nic, jak vidíte. Tak, máme 3 hodiny, já jsem teda po obědě a zatím těnka si myslím, že pořád drží, když se takhle kouknete. Žádný jako loupání, nic, akorát pořád se mi dostává do těch vrásek trošku, jo. Ale jinak není to nepříjemný na rtech, nestahuje to nějak, je to pořád docela v pohodě. My teďko asi pojedeme pryč, takže já vás vezmu sebou. A ještě si jdu vyčistit zuby, tak jsem zvědavá, jestli přežije ta těnka i to čištění zubů. Tak my teďko jedeme do Hradce, protože se jedeme podívat na Kamná a potom jedeme ještě za Mírovejma rodičema na Komorník se podívat. A co se týká té rtěnky? Tak já se teda omlouvám, že mám žvejkačku, jo. Tak já jsem si vyčistila zuby a po tom vyčištění těch zubů ty rty byly docela takový fakt jako hodně suchý, jo. To prostě bylo nepříjemné. Takže já jsem si dala na rty malinko toho balzámu Bione, naťupala jsem to a trošku jsem to rozetřela. Tartěnka skoro nešla dolů a vidíte, když se takhle kouknete, já se asi takhle natočím do světla, tak si myslím, že ty rty vypadají pořád dobře a to jsem po obědě, po vyčištění zubů a mám ji na sobě tu rtěnku asi 4 hodiny. Už jsme tady na Komorníku, takhle nádherně to tady vypadá a teďko jdeme na lodičku. Natáčíš, tak mi zkontroluj rtěnku. Já myslím, že dobrý, on tam je prd vidět, ale myslím, že dobrý. Ještě pořád drží, jo, Kylie Jenner. Pořád drží. Takže rtěnka od Kylie Jenner na českém rybníku Komorník pořád ještě drží. A to už jí mám od 11 hodin a teď je možná tak 5. Úplně parádní to je tady, fakt nádhera. Nevím, jestli za mnou vidíte vodu, protože já proti tomu sluníčku nevidím nic. Ale Komorník je docela velký rybník, má to celkem hodně jako zátok a je to tady fakt krásný. A rtěnka, pořád dobrá, já vám ji takhle ukážu víc zblízka, se než Míra. Myslím si, že trošičku to jako možná tady z toho středu rtů mizí a malinko to leze do vrásek, ale jinak z toho mála, co vidím takhle na displeji, tak se mi nezdá, že by se to nějak rozpíjelo nebo něco takového. Máme 7 hodin, my už jedeme z Komorníku a máme tady další kontrolu rtěnky. Já jsem teda nejedla, ale pila jsem. A sami vidíte, jak to teďko vypadá. Já si myslím, že to vypadá pořád dobře, co jsem koukala do zrcátka. Skoro nevidím žádnou změnu, malinko tady ve středu rtu samozřejmě. Jak se takhle ty dotýkají, tak tam to vidět je. Ale držej krásně kontury, nic se nikam nerozpíjí. Aspoň co jsem teďko tak narychlo koukla v zrcátku v autě. Tak my už jsme v Hradci, tady s Mírou. Jsme v Hradci. A zapli jsme si Pokémony, jo. Ale fakt jako, když už jsme tady, že jo, tak je potřeba to využít. Jsme se nedali párek prohlíku, ale pizzu. Když párkárna je zavřená. A myslím si,
že tohle bude dobrá zatěžkávací zkouška pro Turtěnku, takže já jdu na to. Já už mám snědeno. A bylo to moc dobrý teda, mimochodem, žampionová pizza. A připadá mi žertěnka. Na to, že na té pizze byl sejra a všechno, tak mi přijde úplně v pohodě, jako jo. Tak já nevím, fakt se mi to zdá, Míra tady za mnou. Zkouší se asi potět pokémony, nebo já nevím. Ale fakt mi to přijde, když se kouknete, že to je úplně v klidu, že to pořád vypadá reprezentativně, žádná hrůza, takže žertěnka drží dál. Tak já už jsem zase doma, je 9 hodin, to znamená, že na sobě mám rtěnku 10 hodin bez jakýchkoliv úprav. Obědvala jsem, pila jsem, čistila jsem se zuby, večeřela jsem, ta pizza byla trochu mastná, takže opravdu jako si myslím, že ta rtěnka vydržela skutečně obstojně, protože už dokonce ani není nějak v těch vrázkách a ta barva se trošičku jakoby z těch rtů vytratila, ale jenom malinko. Vidíte, že pořád to vypadá docela dobře. Akorát tady mezi zuby mám trošku pizzu, tak kterou mám, že na ně vidět. Malinko teda ty koutky, ty jsou jako, ty už jsou pryč. Ale jinak, když se na to kouknu, tak mi to pořád připadá v pohodě. Teďko by stačilo jenom obě to konturkou malinko přelíznout a myslím si, že to bude úplně zase v pohodě. Tak jo, tak jinak určitě jako všechny tyhle ty rtěnky tekutý, matný, tak je potřeba to odlíčit odličovačem, tedy s olejem nebo fázovým, protože klasickou micelárkou si myslím, že to dolů nepůjde. Jinak teda, jak bych hodnotila celkově za mě, všechny palce nahoru, drží to perfektně, není to nepříjemný na rtech, nevysušuje ta rtěnka během dne a opravdu je to docela komfortní, vůbec jsem jako nějak necítila, že tu rtěnku mám a vypadá to opravdu hezky. Takže jestli uvažujete nad nějakou dobrou tekutou rtěnkou, tak si myslím, že Kylie Lip Kit je volba, kterou bych určitě doporučila, i když co se týče těch tužek, tak to mám teda jako jiný favority, ta je na mě docela tvrdá, ale zase musím uznat, že je tvrdá, ale drží dobře. Tak jo, mějte se hezky, doufám, že tento typ videa, které je trošičku jiný, než jste u mě zvyklí, se vám líbil a já se na vás budu těšit příště a určitě mi dejte vědět, která je vaše nejoblíbenější tekutá matná rtěnka. Ahoj!